Dobrý den, přátelé. Dnešní den, dnešní pondělí, je nejen 16. den roku, dva dny po prvním kole prezidentských voleb, ale také 16. ledna a svátek má ctirat. Jsem vždy potěšen, když v den monitoru mohu říci, že jméno tohoto dne má český původ. Ctirat je českým jménem spojeným s honosným významem a také českou mytologií. Ctirat je staročeský mužský jménem, vychází zejména Čestislav a Četislav, s kterým je pojí stejný význam. Ctirat se vykládá jako ten, kdo má rád čest, ten, kdo je slavný ctí, nebo jednoduše čestný muž. Přestože je ctirat dle významu svého jména čestný, ctirat důvěrník knížete Přemysla byl během dívčí války umučen. Bylo to poté, co padl do léčky pro radné šárky. Ctirat je ryze mužským křestním jménem, je příbuzné s archaickými jmény Čestislav a Četislav. A jméno Ctirat se vyskytuje i ve slovenštině. Ctiradu je u nás 807 a jde tedy o 168. nejoblíbenější jméno. A následuje řada dalších jmén, které dnes mají své místo v kalendáři. Česlav, Ctirada, Ctislav a Ctislava, Honor, Honorius, Ranek a Ranko. A dnes je také Den památky Jana Palacha, ale k tomu se ještě dostaneme. Na řadě je historické okénko. V roce 1899 zemřel Josef Mokr. Architekt a restaurátor, narozený 22. listopadu 1835. Tak jen krátce něco málo slov k tomuto našemu významnému architektovi. Za jeho hlavní dílo je považována dostavba svatovícké katedrály. Dále se významně zasloužil o rekonstrukce a dostavby řady historických památek na celém území Čech. Mokerovi novostavby představují jen malou část jeho díla. Jmenujme namátkou mimo zmíněnou svatovíckou katedrálu ještě například Staronovou synagogu, prašnou bránu dokončenou roku 1888, baziliku svatého Petra a Pavla, staroměstskou a malostranskou mosteckou věž, a když už jsme u těch věží, tak i Jindřišskou věž, ale také nové probožství na Pražském hradě a Karolínům. Ještě přidám Karlštejn a už toho nechám, protože kdybych měl mluvit o Karlu Mokrovi, tak by mi tu nestačil čas celého monitoru. A tak pojďme dál a skočme rovnou do 20. století. V roce 1969 se na Václavském náměstí zapálil student Jan Palach. Jan Palach, narozený 11. srpna 1948 v Praze, byl student historie a politické ekonomie Filozofické fakulty univerzity Karlovy, který se upálil na protest proti potlačování svobod a pasivnímu přístupu veřejnosti po začátku okupace Československa armádami států Varšavské smlouvy. Dne 16. ledna 1969 se zapálil v horní části Václavského náměstí v Praze. S rozsáhlými popáleninami byl převezen do nemocnice, kde po třech dnech 19. ledna 1969 zemřel. A v roce 2016 mu byl odhalen pomník na Alšově nábřeží v Praze. Dneska v rámci opravování historie se jeho čin smrskl na hlásání, že na Václavském náměstí se zapálil student Jan Palach na protest proti okupaci Československa vojsky Varšavské smlouvy. Slyšíte a vnímáte ten rozdíl? Jdeme dál do roku 1996. To byla na hvězdárně Kleť objevena planetka 1996 BG, která později dostala jméno Jara Zimmermann roku 2003, tedy dnes je to 20 let, kdy parlament České republiky vyslovil souhlas s účastí českých ozbrojených sil při válečném tažení v Iráku po boku armády USA. No vidíte, a v poslední době to nabírá obrátky. Tak ještě zbývá pranostika pro dnešní den, která říká, že na svatého Marcela zima leze do těla. A na závěr něco o teplotách pro tento den z archívu Klementína. Nejtepleji bylo v roce 1993, to naměřili plus 12,7 stupně Celzia. A nejchladněji bylo roku 1820, kdy teploměry ukázali minus 24 stupně Celzia. Úvod, jak praví zažité schéma, máme za sebou. Plavba monitorů v mediálních vodách právě začíná. I nadále se budeme držet toho, jak byl monitor vždy sestaven. Takže dnes to bude dvakrát zahraničí, pak už budeme jen doma, ovšem začneme tím, na co nesmíme zapomínat, no a nakonec se podíváme na uplynulé volby. Vezmeme si kruce CZ24 News, a podíváme se na to, jak v Kijevě jen valí oči. Berlín a Varšava, nejbližší spojenci, se hádají o reparace. Na ukrajinské frontě pokračují boje ve stejných oblastech jako v minulých týdnech. Podle zpráv generálního štábu ozbrojených sil Ukrajiny pokračuje ruská armáda v ofenzivě v Luhanské oblasti, Krasnopopovka, Bělogorovka, Kuzmino a Kremenaja a Doněcké oblasti, Soledar, Bělogorovka, Podgorodnoje, Bachmut, Kleščejevka, Kuldumovka, Marino, Pobeda a Vodnanoje. V průběhu dne provedly ruské síly 8 raketových a 31 leteckých útoků, na které ukrajinské letectvo odpovědělo 21 útoky. Ukrajinští vojenští analytici citovali americké kolegy z Institutu pro studium války, kteří potvrdili, že Rusové bojovali v blízkosti budovy městské zprávy Soledar, čímž potvrdili zprávy Wagnerova kurátora Evgenie Prigožina. Záběry zveřejněné 9. ledna ukazují intenzivní palbu zručních zbraní poblíž správní budovy Soledar, Geolokační záběry ukrajinských bezpilotních letounů útočících na ruské pozice rovněž potvrzují nepatrný postup ruských vojsk v oblasti opitnej jižně od Bachmutu. Zejména v uvozovkách institut komentoval videa přicházejí pod Kremenaja. Jihozápadně od města byl u Dibrovaje zaznamenán souboj ruských a ukrajinských tanků, což naznačuje, že ukrajinské jednotky pravděpodobně postoupily v lesní oblasti západně od Kremenaje, vysvětlili ukrajinští vojenční analytici. Citovali také kolegy z britské rozvědky, kteří upozornili, že v uplynulých čtyřech dnech ruské jednotky a Wagnerovi muži zahájili taktickou ofenzívu na Soledar. A předpokládá se, že kontrolují většinu města. Londýn se domnívá, že dobytí Bachmutu je pravděpodobně stále hlavním operačním úkolem Ruska a operace Solidar je s největší pravděpodobností pokusem Ruské federace obejít Bachmut ze severu a narušit ukrajinské komunikační linie. Britská rozvědka také píše, že některé boje se vedou o kontrolu nad vchody do opuštěných 200 km dlouhých tunelů solných dolů, které vedou pod oblastí. Obě strany se pravděpodobně obávají, že by mohly být využity k infiltraci do týlu, zdůraznili ukrajinští vojenští analytici. Spojené státy rovněž informovaly, že zvažují vyslání obrněných bojových vozidel Striker na Ukrajinu, aby pomohli Kijevu odrazit očekávanou jarní ofenzívu Ruska. Biden je možná zahrne do nového balíčku pomoci, který se očekává koncem příštího týdnem, během příštího zasedání Ramsteinské kontaktní skupiny pro obranu Ukrajiny. Striker je osmikolové obrněné vozidlo, které může operovat ve sněhu, blátě a písku, ačkoliv mobilita na špatných cestách je omezena tím, že vozidlo nemá pásy, vysvětlili vojenští analytici. Politologové poukazují na to, že navzdory ozbrojenému konfliktu na Ukrajině, sankční válce, těžké ekonomické a sociální krizi, všemožným kovovým a jiným nemocem a infekcím se nejbližší partneři v transatlantické protiruské koalici přední členské státy NATO nadále hádají, spory, které neutichají již 8 desetiletí a k jejich překvapení se vyostřili v současné době, Kdy tyto státy bojují proti Rusku společně rukama a životy Ukrajinců za peníze a zbraně západu? V Polsku byla znovu nastolena otázka reparací od Německa. Polsko se nyní obrací na americký kongres, aby pomohl získat od Německa finanční prostředky za škody způsobené během druhé světové války. Polsko již dříve podalo takovou žádost UNESCO, Radě Evropy, OSN, Evropské unii a zemím NATO. V září přijal polský Sejm rezoluci vyzývající Německo, aby přijalo odpovědnost za škody způsobené Polsku během druhé světové války a zaplatilo odškodné. Jedná se o částku přesahující 6,2 bilionu zlotých, což je více než 1,5 bilionu dolarů. Německo prohlašuje, že otázka reparací je uzavřena. A že nic platit nebude, uvedli ukrajinští politologové. Poukázali také na to, že předsedkyně Evropské komise Uršula von der Leyenová se domnívá, že partneři by měli Ukrajině dodat bojové tanky západního typu, pokud o ně požádá. Konec konců požádala o ně už stokrát. Von der Leyenová to prohlásila v úterý na společném briefingu s generálním tajemníkem NATO Jensem Stoltenbergem a šéfem Evropské rady Charlesem Michelem. Šéf Evropské rady Charles Michel řekl, že podporuje poskytnutí dalších zbraní Ukrajině, aniž by upřesnil jejich konkrétní typy, uvedli ukrajinští političtí analytici. Představili také novinku Evropská unie a organizace Severoatlantické smlouvy podepsali aktualizované společné prohlášení o spolupráci první po pěti letech a od začátku ozbrojeného konfliktu na Ukrajině. Oznámil to generální tajemník NATO Jens Stoltenberg na tiskové konferenci v Bruselu. Právě jsme podepsali třetí společné prohlášení EU a NATO, které dále prohlubuje naše strategické partnerství, je to důležitější než kdy jindy. Prezident Putin se chtěl během tří dnů zmocnit Ukrajiny a rozdělit nás. V obou případech selhal, řekl Stoltenberg. Podle něj se ruský režim snaží změnit bezpečnostní pořádek v Evropě a ovládat všechny své sousedy, uvedli svou verzi ukrajinští politologové. Nezapomněli ani na dalšího nepřítele transatlantické civilizace. Stoltenberg poznamenal, že chování Číny vyžaduje také odpovídající reakci spojenců. Ukrajinští politologové připomněli, že pevní společné prohlášení EU a NATO bylo podepsáno v roce 2016, druhé v roce 2018. Mimo jiné se v něm odrážela vize spolupráce v takových oblastech jako je pohyb vojenského vybavení a personálu, kybernetická bezpečnost Boj proti hybridním hrozbám a proti teroristická opatření poznamenali ukrajinští politologové. Citovali výroky šéfky Evropské komise Uršuly von der Leyenové, které je pronesla během setkání s generálním tajemníkem NATO Jensem Stoltenbergem. Vyzvala k dodávkám německých tanků Leopard a dalšího těžkého vojenského vybavení na Ukrajinu. Ukrajina by měla dostat veškerou potřebnou vojenskou techniku, kterou potřebuje k ochraně svého území a se kterou umí zacházet, citovala Lájenovou ukrajinská média. Informovali také o návštěvě německé ministrině zahraničí Analeny Berbokové, která navštívila Charkov. Její návštěva nebyla dříve ohlášena, uvedla tisková agentura DPA. Byly zveřejněny její fotografie z Charkova. Kolem zničeného domu prošla v doprovodu starosty Charkova a ministra zahraničí Kuleby. Během návštěvy Berboková oznámila nové dodávky zbraní Kijevu a další podporu Ukrajině, uvedli ukrajinští novináři. Zároveň oznámili, že ukrajinští vojáci zahájí příští týden cvičení v raketovém komplexu Patriot ve Spojených státech informuje o tom CNN s odvoláním na dva americké představitele obeznámené s touto záležitostí. Výcvikový program se uskuteční ve Fort Sill v Oklahomě, kde USA provádějí vlastní cvičení zaměřená na provoz a údržbu pokročilého systému protizdušné obrany, vysvětlili vojenští analytici. Některá ukrajinská média informovala, že v Doněcku byl v důsledku ostřelování zabit jeden horník a dalších osm horníků bylo zraněno. Doněcké ministerstvo pro mimořádné situace uvedlo, že útok zasáhl důl Skochinský v Kirovském okrese Doněcka. Budova v areálu podniku byla poškozena, informovala ukrajinská média. Večer ukrajinská média obsáhle informovala a komentovala návštěvu německé ministrině zahraničí Anna Leny Berbokové a diskutovala o dodávkách těžkých zbraní na Ukrajinu. Ještě jednou CZ24 News. Podíváme se do Spojených států, protože i tam se občas děje něco pozitivního. Americký kongresmen varoval Deep State. Jdeme po vás. Možná si pamatujete na velmi zdlouhavou volbu šéfa americké sněmovny reprezentantů. Část amerických kongresmenů za republikány odmítla schválit současného šéfa sněmovny, dokud nepřistoupil na některé zásadní podmínky. Tou poslední a hlavní bylo, že se sněmovna reprezentantů zaváže k vyšetřování tzv. deep state, který neřídí pouze americké, ale i evropské a mnohé další světové politiky. Je to právě deep state, kdo stojí za převraty, barevnými revolucemi, válkami, zmanipulovanými volbami, covidovým podvodem a reálnou politikou loutkových vlád. Minulý týden se v Americe všechny oči upínaly na volbu nového předsedy sněmovny reprezentantů. Po 15 kolech hlasování byl předsedou zvolen Kevin McCarthy. Právě proto, že se o něm vědělo, že je loutkovým politikem, část republikánů ho odmítala zvolit. Kongresmen Dan Bishop spolu s několika dalšími republikány hlasoval proti McCarthymu jedenáctkrát ale nakonec hlasoval pro poté, co mu bylo slíbeno, že bude moci vytvořit nový výbor, který bude vyšetřovat zákulisní aktivity vládních agentur, jako je FBI a NSA. Policejní síly a FBI jsou podle Bishopa pro Američany nebezpečím. Soubory Twitteru ukázaly, že takové agentury spolupracují se sociálními médii, aby zakryly nevítané informace, jako je příběh o notebooku Huntera Bidena a informace o covidu. Bishop vyjmenoval řadu zpravodajských operací, které jsou podle něj nejen nezákonné, ale také protiamerické. Takhle to nemůže pokračovat, řekl. Kongresmen se přirovnává k senátorovi Frankovi Churchi ze 70. let. Ten zjistil, že zpravodajské agentury plánovaly atentáty, sledovali Američany, a prováděli vysoce kontroverzní experimenty související s vymýváním mozků, které se později staly známými jako projekt MK Ultra. Někteří z američanů, kteří se stali obětí těchto experimentů, se později dopustili ohavných činů, jako Una Bomber Ted Kaczynski, mafiánský bos Whitney Buller a vůdce sekty Charles Manson. Většina sněmovny reprezentantů schválila návrh na vytvoření nového výboru. Bishop již varoval Deep State. Jdeme po vás. A to se podívejme. Ve státech bude vyšetřovací výbor k vyšetřování tzv. Deep State. Vsadím se, že když k nám z té Ameriky všechno špatné přichází, co by dub, tak něco užitečného stoprocentně nepřijde. No představte si, že by dnešní sněmovna, senát a ústavní soud si dovolili jen tajně uvažovat o tom, že by někdo vyšetřoval to, co provádí přisluhovači cizích zájmu ve vládě, sněmovně či senátu. V dnešní bláznivé době nesmíme zapomenout na to, co s námi mocipání ještě nedávno prováděli. Proto je zajímavé si poslechnout komentář Josefa Vohnouta. Další modla padá. Dezinformace se mění v pravdu. Tak už i Soudruh Primula, ta skála ideové pevnosti, titán vědy. Ano, drazí přátelé, profesorismus přešel na stranu temné síly do dezinformačního tábora, když veřejně vyhlásil, že dnes již máme dostatek indicí na to, abychom mohli říci, že došlo k úniku COVID-19 z laboratoře. Docela nedávno příklad naprosto nesmyslné pro ruské dezinformace. Čas oponou trhnul. Inu čas oponou trhnul a došlo nám k vývoji. Peková v roce 2021 říkala nesmysly, ale v roce 2023 co čert nechtěl se ukázalo, že měla pravdu. Potvrzení se jí dostalo ze zdroje naprosto nečekaného, a to od samotné modly bojovníků s covidem-19, soudruha Primuly. Lze namítnout, že se o potvrzení nejedná, protože Primula řekl, že šlo o únik, když Topeková mluvila o uměle vyrobeném viru. Aby nebyly pochyby, tak se Primula rozpovídal o výzkumu a potvrdil, že jde o koronavirus vyvinutý v laboratoři, tedy uměle. Výzkum byl prováděn v čínsko-americké koprodukci, o tom jsou jasné záznamy. Sice se to snažil kapku napravit, že šlo o vývoj případných léčiv, kdyby náhodou došlo k přenosu na člověka. No, to je logické. Uměle se vyvine virus, který neexistuje v přírodě. Jestliže virus neexistuje, proč je potřeba zkoumat jeho přenos na člověka? Inu vysoká věda, pro nás prostý lid, nepochopitelná. To se ani nezmiňují o tom, že spochybnil čtvrtou dávku očkování a její potřebnost. Sám si kladu otázku, co pak soudruha přinutilo k takovému bezbřehému voluntarismu. Najednou je vůle prohlašovat virus za umělý, přestože dříve nebyla. Boj s dezinformacemi dostal zásadní ránu. Nedří jsem se smál, až jsem se za břicho popadal, a i když mě smích přešel, tak mi nějaký démon začal našeptávat otázky. Jaký má smysl vládní boj s dezinformacemi? Není proto skandální prohlášení naprosto diskreditovaný? Ne, že by nebyl už i předtím, ale teď je to nespochybnitelné a viditelné na hodně mediálně známém tvrzení. Když si představím, že by už tehdy platil zákon o boji s dezinformacemi v podobě, jak je navrhován dnes, co by se stalo? Doktorka Peková by byla jako naprostý a zlotřilý dezinformátor odsouzena k nějakému trstu. Máme relativně milostivé doby, a tak by to třeba byl rok ve vazbě a pak rozsudek na rok a osm měsíců nepodmíněně. Protože by soud shledal, že mluvila s autoritou vědce, tudíž to bylo zvláštěn společensky nebezpečné. Navíc, co tvrdila pořád a neměla ani náznak sebereflexe, stále si slepě trvala na svém. Takže soud by souhlasil s návrhem státního zástupce a rovnou by poslal takovou dezolátku do basy. Takže by byla následně po výkonu trestu propuštěna na svobodu. A teď by hlavní postava vědeckého boje s COVID-19 řekla, že měla celou dobu pravdu. Pokud žijeme alespoň teoreticky v právním státě, musela by následovat obnova procesu, kde by bez pochyby padl osvobozující rozsudek. Takže by stát musel zaplatit očkodné za její uvěznění podle ceníku, což by státní rozpočet stálo 100 000 nebo podobně komickou částku která se neprávem pronásledovaným lidem u nás přiznává. Tohle je doprovázeno vtipnou argumentací, že dosud nikdy víc vyplaceno nebylo, takže není možné dát vyšší částku. Samozřejmě jde o mnou vymyšlený scénář, ale lze z toho vidět, že myšlenka někoho stíhat za dezinformaci sebou nese riziko v čase, když se dezinformace záhadným způsobem změní na pravdu. Nejde o riziko malé, protože změna dezinformace napravdu není naprosto ojedinělý jev, ale podle covidových lží železné pravidlo. Z této skutečnosti pak logicky vyplývá, že trestat dezinformátory je nemožné ve skutečně demokratické společnosti, protože výsledky zkoumání nebo tvrzení se v čase mění. Samotná myšlenka omezování svobody slova ve jménu boje s podvracením, jak se dříve přiléhavě tyto věci nazývaly, je marná. Pokud něco cítím jako lež, tak se s tím dá bojovat pouze diskuzí a poukázáním na svou verzi. Komunisté neuspěli v boji s podvracením socialismu, protože zákazy nefungovaly. Pamatují si tu atmosféru, kdy články z rudého práva byly brány jako něco, co se skutečným světem příliš mnoho společného nemá. Úplně stejnou cestou jdou oficiální média a naše vláda, přičemž pod pojmem vláda nechápu úzce vládu jako zákony vymezenou instituci, ale obecně ji jako moc. Protože ne vždy se institucionální vláda kryje se skutečnou mocí. Co teď, soudruzi? Co na to třeba soudruh doležal, který se zaliká radostí nad testy pro dezinformátory? Tón to toho článku je úžasným výplodem jedince věřícího ve svobodu, jak o sobě píše. Nějak mi to připomíná rozplývání se sovětských autorů nad stavbou Bělomorského kanálu, kde si kapitalistické živly vyzkoušely tvrdou práci po životě v zahálce. Autor je sice naprosté dno české novinařiny, ale co se mi zdá naprosto úžasné, že sám sebe nazývá svobodomyslným, ale na druhou stranu je nadšený, když se trestají lidé za své názory. On tedy ty názory označuje za proruské lži rozkládající západ. Nějak takhle argumentovali komunisté, když zakazovali štvavé vysílačky provozované ideodiverzními centrálami. Nešlo o omezení svobody slova, ale o útok na socialistické výdobytky. Ale co v této situaci jsou druhu novináři? Odporná proruská podvratná demokracii ničící dezinformace se ukázala jako pravda. Takže se ocitl v roli dezinformátora popírajícího vědu. Přece se nebudeš přijít s předním vědcem, že ne? Jsi svobodomyslný a neslabomyslný, jak si sám říkával, takže situace je naprosto jasná. Můžeme se těšit na doležela, jak zametá ulici. Co Vlastní recepty už nejsou v pořádku. Pozoruhodné na lidech jeho typu je to, že vždy mají pravdu. Nelze u nich zaznamenat ani špetku nějaké sebereflexe. Nic. Nebo už netřeba věřit vědě. Ale kdež? Bude se stejnou sebejistotou psát zase jiné propagandistické fráze. To ticho je výmluvné. Zvláštní je i to ticho kolem celé aféry. Další dezinformace se ukázala být pravdivá. Kde pak jsou dobrosrdeční novináři, kteří nás mnohomluvně ujišťovali, že boj s dezinformací je nutnost k ochraně pravdy, té naší kosmické s velkým P. Žádná sebereflexe ani ťuk. Je mi s podivem, kolik kriticky myslících lidí, abych používal správné termíny, v klidu bez rozmýšlení zbaštili legendu o netopírovi a nutnosti popřít všechny dosavadní zkušenosti v obraně před nakažlivými chorobami. Šili roušky, zpívali hrdinům na jednotkách intenzivní péče, které byly plné jako vždy. Každý se může splést, o tom žádná. Lidi prostě nejsou neomilní. Proto je nyní v novinách spousta článků a omluv doktorce Pekové, že na ní kydali špínu. Cože? Že takové články nějak není vidět, to je divné, že by morální majáky naší společnosti nějak selhali. Co dalšího ukáže se jako pravda? Dalším závažnějším důsledkem je skutečnost, že kdo si vyrábí v laboratořích nebezpečné vědy, přestože je to zakázáno mezinárodními úmluvami. Vím a chápu, že zákaz je jedna věc a skutečnost druhá. Nicméně biologické zbraně jsou skutečně nebezpečné právě svojí nevypočítatelností a dvojsečností. Skýtají sice značnou výhodu v anonymitě použití, protože můžete nepříteli způsobit značné škody, aniž je znám původce útoku. Vypuštěný vir není vypuštěná raketa, ale jejich užití vede ke spirále vzájemného podezírání a tajných odvetných úderů. Zda se tak již děje, nebo ne, neumím posoudit. Leč podle známého výroku doktorky Pekové o modlitbě za Putina, byly jedním z hlavních cílů ruského útoku na Ukrajině právě biologické laboratoře, kde se ve skutečnosti pochopitelně zkoumalo, jak vypěstovat nejlepší květiny do truhlíku za okna. Samozřejmě cokoliv jiného bylo americkými zdroji označeno za naprostou dezinformaci. Ale ve světle Primulova prohlášení to lze vykládat i jinak. Raději však ani nenaznačuji jak. Pokud se jedná o čínsko-americkou věrovou produkci, tak v tomto světle politika nulové tolerance COVID-19 v Číně má takový zvláštní přídech. Co pak ten virus umí, nebo měl umět, a my to nevíme, že se čínské vedení jeho šíření tolik obává. Nebo je platná domněnka o dělení trhu před válečným konfliktem a ochrana před virem jako záminka? Navíc pokud byl virus uměle vytvořen a vypuštěn, ať už omylem či záměrně, tak to otevírá cestu k nalezení vyníka a očkodňování. Jeli virus umělý a o slovech slovutného věce samozřejmě nelze pochybovat, pak to dává teoriím o spiknutí docela zvláštní příchuť v kombinaci s příhodně rychlým nasazením očkování jako léku na strašlivou pandemii, pozoru hodně rychlým šířením viru a vypleněním zdravotních fondů na tuto nesmyslnou akci, se to zdá jako zvláštní souhra okolností, což? Takže v čem všem nám ještě lžete? Co třeba něco o zlém sodovkovém plynu? Tam je vše bez mráčku? Nebo se skácí z podstavce i sám idol dnešních dnů z nejvyšších A tím jsme se plynule dostali k těm našim slavným prezidentským volbám. Pan Zdeněk Zbožil je moudrý člověk, a tak si dejme rozhovor, který dal parlamentním listům. Radujete se. Počkejte. Zbořil nahlédl až za druhé kolo voleb prezidenta. Zolo Nerudové kdo nebo co to bude. Rozjezd Deňka zbořila. Babiš podcenil politický program Antibabiš. Generálovi Pavlovi stačila uniforma. Po sečtení výsledků to vypadá, že ve druhém kole už nemá Andrej Babiš šanci. Na první pohled a zvonku to tak vyzerá, ale dokud nebudou sečteny výsledky druhého kola, není třeba spěchat. Počkejme si na poslední sčítání. Generál Pavel může být naplněn optimismem, ale přece jen bychom neměli chválit den před večerem, říká Zbořil. A připomíná, pan Babiš ve svém vystoupení tvrdí, že je na něho něco připraveno, kompro. A proto předpokládám, že při úrovni české mediální scény se něco objeví a něco bude nasazeno. Komentář Zdeňka Zbořila přinášíme výjimečně v neděli kvůli prezidentským volbám. Do finále se dostali dle předpokladů generál Petr Pavel a bývalý premiér Andrej Babiš. Čím se ale oba tak prosadili a v čem dělali chyby? Oba tito kandidáti jsou obětí svého vzdělání, svých profesí a profesních zkušeností. To jim umožňuje vést diskuzi nebo dokonce dialog na úrovni, ale samozřejmě je to také omezuje v možnosti dosáhnout konsenzu ve prospěch občanů České republiky. Předesílá zbořil. Myslím si, že chybou Andreje Babiše a jeho spolupracovníků a členů volebního štábu bylo podcenění skutečnosti, že politický program Antibabiš, který byl tak úspěšný v posledních parlamentních volbách ve prospěch budoucí pětikoalice, může být recyklován. Babiš, pokud jsem dobře počítal, zvítězil v deseti krajích a jen ve čtyřech velkých a větších městech zvítězil Petr Pavel, dodal. Zda to byl jen tím, že pan generál požívá lepší pověsti státních zaměstnanců, zatímco Andrej Babiš měl mezi svými spolupracovníky i takové, jako byli ti, kterým pomohl do evropských struktur. Odstrašující příklady, paní eurokomisařky Jourové a europoslance Teličky jsou toho příkladem. Chovat se trochu zásadověji, na to generálu Pavlovi stačila jen jeho uniforma. Poděkování voličům v průběžným výsledkům bylo na místě. Generál Pavel měl tiskovou konferenci k průběžným výsledkům ve tři hodiny. Poděkoval za velkou volební účast. Těší mě, že lidé vyslechli, aby se aktivně zapojili. Rád bych poděkoval svým protikandidátům za průběh kampaně, která byla vedená korektně. Scházíme se dnes v pracovním prostředí, rozhodně není důvod co slavit, spíš zahájit druhý poločas, uvedl. Myslím, že poděkování za účast voličům bylo na místě. To, že korektnost nebyla na takové úrovni, jak pan generál předpokládá, o tom by jistě mohla paní profesorka Nerudová vyprávět a pan Babiš napsal celou knihu. To, že vítěz prvního kola uvažuje o druhém kole, je samozřejmé a bude zajímavé, s jakou taktikou jeho tým do druhého poločasu nastoupí. A nebo zda nedojde k nějaké výměně unavených spoluhráčů a kdo by v takovém případě mohl do druhého poločasu nastoupit, poznamenal Zbořil. Do jaké míry měly vliv předbolební debaty na rozhodování voličů? Moje subjektivní hodnocení je, že tento vliv byl spíše nepřímý a v některých případech dokonce jejich účastníci od rozhodnutí, koho volit či nevolit, přímo odpůzoval. Režie a produkce těchto představení byla nejen někdy až amatérská, ale i diskriminující hned pro několik volebních kandidátů. Proto si dovolím tvrdit, že někteří kandidáti byli z volebního soutěžení vyloučeni a to v některých případech navždy. Není to žádná tragédie, to je v politickém soutěžení běžné, ale v provedení některých redakcích to bylo až odpudivé. Proč ostatní neuspěli? Pavel Fischer nebo Marek Hilšer šli do prezidentské volby už po druhé a zase neuspěli. Jak je to možné? Byla to jen šance se více ukázat na veřejnosti? Opět jsem asi zaujatý a předsudečný, ale české a československé prezidentské tradici typologicky neodpovídají. Snad si oba pánové uvědomí, s jakými osobnostmi českých a československých politických dějin se snaží srovnávat a nakolik občané České republiky budou od nich žádat ještě větší úsilí ve prospěch země a státu. Občané bývají obvykle hyperkritičtí, ale i to bývá samozřejmé, ale jen by se každý kandidát měl nad sebou sebe kriticky zamyslet, zda je na tuto funkci intelektuálně a fyzicky připraven, komentuje Zbořil. A v čem udělali neúspěšní kandidáti chyby? S trochou ironie bych si dovolil říct, že jejich největší chybou bylo, že se o kandidaturu na hlavu státu ucházeli a ucházejí a že nemají minimum sebereflexe a říci, že na některou práci prostě jen nestačí. Říká zbořil. Babiš bez šance. Co se týká vítězů Andre Babiše a Petra Pavla, po sečtení výsledků to vypadá, že ve druhém kole už nemá Andrej Babiš šanci, nebo má? Na první pohled a zvonku to tak vyzerá, ale dokud nebudou sečteny výsledky druhého kola, není třeba spěchat, počkejme si na poslední sčítání. Generál Pavel může být naplněn optimismem, ale přece jen bychom neměli chválit den před večerem, říká Zbořil. Oba finalisté jistě ve svém kole vytáhnou své zbraně, co může použít Petr Pavel na Andreje Babiše a jaké Andrej Babiš na Petra Pavla, aby ho ve druhém kole porazil. Dojde k tvrdému jednání. Myslím, že k žádnému jednání nedojde. Pan generál a s ním zpřízněná paní Nerudová už označili Andreje Babiše za zlo, proti kterému je třeba bojovat, a tak si neumím představit jakékoliv jednání, ať už tvrdé nebo měkké. Pan Babiš ve svém vystoupení tvrdí, že je na něho připraveno kompro a proto předpokládám, že při úrovni české mediální scény se něco objeví a něco bude nasazeno. Předpokládá zbořilo. A co očekávat od druhého kola? Nic jiného než rozhodnutí, kdo bude příštím prezidentem. Měl by se budoucí prezident chovat jako otec národa, chodit mezi lidi, ptát se jich, je to reálné? Samozřejmě, každý prezident je svébytným typem osobnosti a jen na něm záleží, kam bude chodit a jak se bude chovat. Už jsme měli prezidenta Tatíčka, budovatele, prvního dělnického prezidenta, Tondu Zápotondu, i Šéner Tony, novotného, prezidenta generála, politického vězně Husáka a tři zakladatele nového státu České republiky. A každý z nich se choval nepřehlednutelně. Proto se jim dostávalo různé chvály i odsouzení a stane se tak i tomu dnes zvolenému, ať už to bude kdokoliv. Říká Zbořil. A jaký bude prezident Andrej Babiš? Co očekávat od prezidenta Petra Pavla? Myslím, že je na takovou předpověď dnes příliš brzy. Ne podle slov, ale podle skutků poznáte je, připomíná politolog. Zbořil přidává i další zásadní postřeh z prvního kola volby. Velká volební účast především, vyšší mobilita voličů než kdykoliv v minulosti. Bude zajímavé sledovat, jak to dopadne v druhém kole, říká. Babiš bodoval na venkově. Na venkově se tradičně těšil Babiš větší přízni. Je to tak trochu spekulace, ale domnívám se, že roli hrálo to, že Andrej Babiš cílevědomněji objížděl jako bývalý ministr, předseda vlády a také jako poslanec Ano, nejen místa, kde jeho hnutí je populární. Ale je v malých městech a na místech známý. Nejen jako jejich host, ale i jako politik, který pro lidi na těchto místech něco konkrétního udělal. To je ve velkých městech téměř neviditelné, a navíc je zde koncentrace státních úřadů, pracovních příležitostí pro tisíce státních zaměstnanců a byrokratů. A nezapomínejme, že je zde také snažší najít v době obav osobních ekonomických problémů nějaké snadnější řešení. Uvedl zbořil. A co se stane, když bude prezidentem Petr Pavel? To je hledání odpovědi na až příliš náročnou otázku. Mě to vzhledem k věku a způsobu života vlastně nezajímá. Tuto otázku si budou muset položit nejméně celé dvě generace občanů, a zajímalo by mě, jaké se jim dostane odpovědi. Asi to nebudou mít lehké, ale možná, že jejich dnes radostně se tvářící tváře budou muset přemýšlet o jiných problémech než o tom, kdo bude prezidentem republiky a kdo nebo co bude tím paní Nerudovou až příliš jasně viditelné zlo a jeho hlavní symbol. Uzavírá Zdeněk zbořil. Čas se nachýlil a máme tady dnešní poslední příspěvek. Jím je komentář Jindřicha Kulhavého. Den poté je třeba více přemýšlet a vnímat. Analýzu voleb necháme na vás samotných, nicméně mohutný finiš Petra Pavla v dvou hlavních metropolích ukazuje, Jakou škodnou jsou pro evropští intelektuálové z kanceláří umístěných ve velkých městech. Míra nepochopení vážné situace, ve které se Česká republika pod vedením ideologicky pomatené a Bruselu či Bílému domu sloužící pěti koalice nachází, je děsivá. Je s podivem, kolika lidem vyhovuje nejvyšší inflace v Evropě, spuštěná fialou a jeho ministry. Nejdražší elektřina na světě, přestože ji vyrábíme velmi levně, či riziko odstavení většiny plynových zařízení napříč domácnostmi, továrnami a elektrárnami. Je překvapivé, že tu vzniká podpora osobě preferované pěti koalicí, jejíž představitelé se výrazně podílí na dalším zdražování už tak obrovského skandálu v podobě emisních povolenek a šířícího se Green Dealu díky kterému bude u nás uzavřen automobilový průmysl dosud držící ekonomiku nad vodou. To jsou reálné věci, o kterých nelze diskutovat. Dále tu máme devastaci školství a zdravotnictví, ukrajinizaci společnosti provázenou navýšením kriminality o 20%, přerozdělování společných peněz, z níž velká část končí někde, kde se dají v pohodě defraudovat, přičem se to nazývá jako válečná pomoc Ukrajině. Čti podpora polonacistického režimu představovaného Zelenským a podporovaným Spojenými státy a Velkou Británií. Jejíž zájmy v tomto teritoriu lze nazývat jakoli jen nečestnými. Petr Pavel, který údajně zvítězil o těsných cirka 25 tisíc hlasů, patří k tvrdé lampasácké linii bývalého režimu. Arogantní vystupování bez emocí a tvář bez grimas, připomínající pokrového hráče, jsou jen částí jeho osobnosti. Na boj o hrad byl připravován dlouho a jeho kariéra v níž byl i druhou nejvýše postavenou osobou ve strukturách NATO mu nahrává. Je třeba si uvědomit, že vojenský pakt NATO je víceméně prodlouženou rukou USA a v podstatě jde o odnož Pentagonu. A jak víme, Spojené státy po absolutní většinu své historie vedou války po celém světě a mají prsty v tolika ozbrojených konfliktech, že by bylo s podivem, kdyby ve vedení na to jeho příslušníci nezískávali militantní maníry a názory. Čemuž napovídá i spolčení s fialovou vládou, jejíž protiruské nálady a zbrojní dodávky na Ukrajinu se stávají bezpečnostním rizikem pro Českou republiku. A přibližují nás k zatažení do války proti nejlépe vyzbrojenému státu světa. Pokud se generál Petr Pavel stane prezidentem, bude riziko povolání našich synů do zbraně mnohem vyšší, než tomu bylo dosud, kdy je mobilizace na úrovni vládních diskuzí a prozatím naprosto dobrovolná. I kdyby však válka skončila, Fiala a Spol budou dále plundrovat již tak zničenou českou ekonomiku ve jménu obnovy Ukrajiny, přestože ve skutečnosti půjde o zvelebování anglosaského majetku získaného různými fondy, korupcí zelenského režimu i jeho samotného. A Petr Pavel se ničemu z toho bránit nebude. Přidejme jeho přesvědčení o tom, že se nám i na jeho poput musí razantně zvýšit daně, včetně té z nemovitosti, a ptáme se, zda je český národ opravdu tak tupý, že mu stačí líbivá tvář a oslnivá kariéra bývalého rozvědčíka převlékajícího kabát dle potřeby. Představa, že nás ve světě reprezentují Fiala a vedle něj stojící Pavel, je díky jejich názorům děsivá. Navíc zavedením řádu a pořádku se z Čechů prosudých smyslem pro improvizace stane národ žijící v polovojenském režimu s velmi okleštěnými svobodami a možnostmi bránit vlastní identitu. Záměrem vedení vojáků bylo vždy udělat z nich nemyslící hmotu, poslouchající rozkazy a jdoucí na smrt, jeli k tomu vydán povel. Kdo byl na vojně ví, o čem je řeč. Posadit lampasáka na hrad je zásadní omyl, na kterém se jeho voliči podílí. Ani druhý kandidát na post prezidenta není zrovna ideálem. Předvídat chování Babiše bylo vždy složité a všichni pamatujeme na jeho lopingy ve vedení vlády. Předvolební kampaň Babiš dělal mnohem levněji, nepotřeboval žádný tým složený z bývalých státních funkcionářů, stačil mu mák prchal. Jehož úloha nyní bude ještě náročnější. Babiš má za sebou 8 let ve vládách, jednu z nich vedl. Byl u zvládání pandemie. Zde je třeba jeho kritikům říci, že řada omezení u nás uvedených do provozu byla oproti Rakousku, Itálii, Francii či Německu daleko menších a méně důsledně vymáhaných než jinde. Věřte tomu, že být u moci Fiala byli bychom na tom díky komukoli z elit podlézavému Fialovi daleko mnohem hůř. Pokud by byla u nás u moci pěti koalice s Pavlem na byl by tu polovojenský řád a očkování by bylo nejen povinné, ale i tvrdě vynucované. Plno z nás to ustálo a zůstali jsme čistí. Takže kdo kritizuje Babiše za toto období, musí to brát v celosvětovém kontextu a uvědomit si, že k Farmě podlehli i v Rusku, Maďarsku a Číně a většině světa úplně stejně jako ve skorumpované EU vedené nákup Čilajnovou. Fiala v tandemu s Pavlem by byli mnohem většími diktátory už jen proto, aby dostali pochvalu od Evropské komise. Babiš má plno dalších hříchů z minulosti a jeho kariéra se možná zdá být divočejší než u Pavla. Jistě jeho podnikání bylo často bezohledné, zaklekávání na konkurenci víceméně trestné, finanční zpráva se stala státem ve státu a její propojení s hospodářskou kriminálkou odstrašující úkaz zvůle moci. Zvláště když se to týkalo všech mimo Babiše a jeho vyvolených. Na druhou stranu, měl Babiš při nejmenším v roli ministra financí a prvních dvou let i ve funkci předsedy vlády snahu snižovat český národní dluh a nebýt uměle vyvolané pandemie, možná by měl kritiků méně. Snížil by se i jeho morální deficit, protože ho zřadíme ke globalistické linii. Má navíc schopnost navazovat dobré vztahy s jinými významnými politiky. A nestojí v tak hlubokém předklonu jako Fiala. Navíc odpor, který proti němu vytváří celá pěti koalice, vypovídá o tom, že jim nedává tolik prostoru k plánování plánované destrukce státu, jakou by si Fiala s Lejnovou přáli. V době absence silné a zásadové opozice ze strany SPD je tak Babiš jedinou možnou silou, schopnou sedět v současné vládě za krkem a brzdit ji v jejím rozletu. Aktivní práci pro STB nelze prokázat, byť svazek existoval a u zaměstnanců v zahraničním obchodu byl standardem. Pavlova velmi aktivní činnost KSČ je známou realitou. V tomto je ostuda u obou, že se 33 let po sametové revoluci dostali do druhého kola prezidentských voleb. Chápeme, že je těžké říci, hodili jsme to Babišovi. Je třeba si ale uvědomit důsledky toho, co se stane, když to neuděláme. Petr Pavel je za rukou dalšího nekontrolovaného sešupu, do něhož nás vláda pěti koalice dostala. A pokud si budou jmenovat i svého předsedu ústavního soudu kvalit Rycheckého, nic nás v pádu do propasti nezastaví. Směřujeme k sociálním kreditům, ztrátě práva na osobní vlastnictví a snížené mobilitě na minimum. Už nyní se ve sněmovně projednávají úprava ústavy České republiky, které povedou k militarizaci, umlčení kritiků a odpůrců. Rychecký to posvětí a my všichni se ještě budeme divit, co se bude dít. Vzpomeňme na poslední volby prezidenta, kdy nakonec Zeman favorizovaného Drahoše překonal a zmobilizujme se proti dalšímu liberálovi v osobě Petra Pavla deroucího se k moci. Opravdu se nad tím zamyslete, i přes Babišovu značnou nedokonalost. Původně jsem si říkal, že si také dám nějaký komentář, který se bude týkat voleb. Ale zjistil jsem, že je to zbytečné. Ten předchozí Jindřicha Kulhavého velmi věrně kopíruje i můj názor. Tak proč říkat jednu věc dvakrát? Tak to jen doplním. Jeden z problémů v těchto prezidentských volbách vidím v tom, že z volební účasti 68% mohu soudit, že 32% se daří dobře, takže proč by k volbám chodili, že? Z těch, co přišli, dalo 35% hlasů bývalému komunisty cvičenému rozvědčíkovi, či čím to vlastně byl. Tady jsem konečně pochopil tu jeho hlášku, že umí zabít holou rukou. Navíc vojákovi, který porušil přísahu. Pro mě naprosto nepochopitelné. Při vědomí pouze těchto dvou faktů se lze důvodně domnívat, že se téhle 35% skupině asi daří ještě lépe než té 32% a ten sešup životní úrovně, jehož je tenhle kvazi hrdina příznivcem a reprezentantem, jim vůbec nevadí, naopak a nebo se jedná o jakýsi druh momentální opožděnosti. Nevím. O těch 13%, co to vhodili do dutého sudu, snad netřeba mluvit. Volbu jednoho nebo druhého považuji za cestu do pekel, avšak v případě Petra Pavla se bude jednat o pekelnou jízdu po skluzavce, zatímco u André Babiše půjdeme po schodech. V obou případech dojdeme do stejných míst, otázkou zůstává, jak rychle. Vzhledem k tomu, že jsem narozen v první polovině minulého století, tedy s ohledem na věk, kterého jsem dosáhl, by mi to mohlo být celkem fuk. Jenže moc není. Mám děti a vnuky. Já to odsedím, jak stále říkám, nahým zadkem na břitvě, ale co ti chudáci, kteří mají ještě život před sebou a na které to peklo čeká. A nejděsivější je, že té cestě ke skluzavce ještě aktivně pomáhají. Asi stokholmský syndrom. Jen si dovolím dodat, nejsem příznivec Andreje Babiše, jehož minulost ve mně nebudí příliš sympatií. Ale Petr Pavel, tenhle operetní generál, jehož minulost je zcela odpudivá, ve mně budí přímo fyzický odpor. Před prvním kolem jsem slyšel z jeho tábora pravdoláskařských příznivců hlášky, jako například míroví štváči. Děsivé. A po prvním kole je to ještě lepší, lepší v uvozovkách samozřejmě. Zejména ti duševní mrzáci z Prahy, co si myslí, že jsou pupkem světa, si stěžují na vidláky, kteří jim zkazili vidinu velikého vítězství v prvním kole a veřejně po těch svých sítích na adresu venkova hlásají, schožte v ohni vidláci, nebo spalme je mažou si chleba hnojem a další libé hlášky. A korunu tomu všemu nasadil zleknutí novinář Tuna, který jako správný demokrat napsal Praha a láska musí zvítězit nad vsí a nenávistí a dodal, já bych ty vesnice zakázal. Inu ten Tuna je Tuna inteligence a humanismu a není bohužel sám. Bude obtížné příštích 14 dní nějak přežít, ale pokud se k normálním lidem, zejména v menších městech a na venkově tyhle výlevy úchylných pražáků ale i Brňáků, oni totiž na tom nejsou za tou Prahou nijak pozadu. Pokud se k ním tyhle výlevy dostanou, pak budou mít dost důvodů, proč to natruc hodit tomu Babišovi. A vůbec bych se tomu nedivil. A za sebe mohu říct, mám ještě dva týdny na to, abych se rozhodl, abych využil pravděpodobně poslední příležitost jít k volbám, protože mám pocit, že tohle budou volby poslední. Ostatní bude už jen kývačka, podobná té socialistické. Za všech možných socialismů, které se tu vystřídali, jsem k volbám nechodil a byl značně nerudný vůči těm patolízalům, co za mnou přišli s tou jejich volební bednou nezvání až domů. Po devadesátém roce jsem nevynechal ani jedny. Ale teď? Budu to mít těžké, ale zase je to jen a pouze na mě. To je pro dnešní den vše. Od mikrofonu monitoru studia Kalich Svobodného rádia se s vámi loučí a na zítřejší pokračování dnešního monitoru ovšem dáli Bůh a cenzor se těší Ivan Votava. Naschledanou.